chtěl jsem prázdniny, prostě radši jsem říkal jsem, že chci prostě chodit do školy, protože prostě škola je něco jako druhý domov. Jsme v základní amatérské škole Křídlovická v Brně a přišli jsme na pozvání k paní učitelce Aleně Novákové proto, abychom viděli, jak vypadá podpora nadaných a mimořádně nadaných žáků v praxi. Ali, zastihli jsme tě v první třídě. Děti za sebou mají první 3 měsíce svého vzdělávání v základní škole a mě by zajímalo, co vlastně děláš proto, aby svůj prostor tady mělo každé z nich, aby se mohlo rozvíjet, tak jak se teď říká, s radostí a dle svého potenciálu? Tak uvidíte určitě úkoly a je to má i taková vize, že se snažím tu výuku vést tak, aby vznikalo něco krásného, co vytvoří všichni a každý se do toho zapojí svým kouskem. Podle toho, co mu jde. Ano, takže ty úkoly se vždycky snažím formovat tak, aby byly pestré, aby se střídaly, aby po každé to dítě mělo pocit, že se mu něco podařilo. Když se mi to nepodařilo v této práci, bude úkol jiný, kde můžu já prostě vyniknout a ukázat, co umím. Takže v každém dítěti je určitě něco hezkého, takže pojďme to hledat, ukažme každý, co umíme a složme z toho krásný celek, tu hotovou práci. Každý ať má šanci prostě zažít ten pocit radosti. Samozřejmě někdy narazí se na i ten problém, že se nám to nezdaří, ale i o tom je život. I děti se musí naučit přijímat to, že nejsou v něčem dobré, ale že když do toho dám to, co jde, prostě všechno v ten moment, tak musí z toho mít pozitivní pocit. Musí mu to dát ti ostatní najevo. Ano, pomohl si nám, ten úkol jsme společně vytvořili. A i učitel musí zaznamenávat ten proces, ten pokrok toho dítěte. A o tom to vlastně dnes je. Zachytit ten proces, kde to dítě bylo na začátku a kde, kam až došlo. A pomaličku ho tam posouvat, a nejenom učitel, ale i v rámci toho vrstevnického učení a té vrstevnické pomoci. Děcka, protože je pátek, tak my si dneska uděláme takový svátek. Jaromíre, co na to říkáš? Dáme si dneska svátek, zasloužíme si to po té práci? Já myslím, že jsme tento týden toho udělali úplně strašně moc, tak já jsem vytvořila teď kolo, takové náhodné kolo her. Ještě nikdy jsme to neskoušeli, já jsem se to děcka taky musela naučit to kolo tvořit. Taky to pro mě byla novinka. Tak, v tom kole je schováno spoustu různých aktivit, které už jsme víceméně dělali. Takže když si vytočíte tu aktivitu, tak začnete na ní pracovat. Pokud někdo neví, tak ví, co má udělat, když si nespomene. Tak, kdo pak nám půjde poprvé zatočit kolem? Tak, Peti, pojď. Jako nejmladší ze třídy, tak máš dneska přednostní právo. Ťukni, otočte. Oj, co nás to čeká? Tak, co budeme, Peťo, dělat? Uvař slovo. Řekni to dětem, jaká aktivita je dneska čeká? Uvař slovo. Tak, budeme vařit, stávají se z nás kuchaři, nachystám si tabulku, fixu a už koukám. Nejdříve zkusíte sami, když nevím první slovo, jak se vaří, tak půjdu se kouknout, jestli neuvařím druhé slovo. Když mi nepůjde druhé, nebudu váhat a čekat, pustím se do třetího slova. Alexander, přečti nám první slovo, které máme uvařit. Od kor. K. A. Za. Za. R. Přidej. T. Tak, jaké slovo jsme uvařili? Dort. Vicky, pojď. Zatoč nám kolem, co nás teď čeká v kole štěstí. Oh my god, jak říkal tady někdo. Takže hrajeme bingo ve dvojicích. Nepotřebuješ teď tabulku. Kdo se cítí jako dobrý počtař, dejte smajlíka nahoru, zeleného dostane tabulku s vyššími čísly. Jo? Kdo chce vyšší číslo?
vyšší číslo, my už to hrajeme s dvěma kostkama, takže paní učitelka i zajistí, abyste měli dvě kostky. Hodím kamarádovi, kamarád sečte, pokud ten výsledek tady najde, tak si vyškrtne to číslo. Ano, já ten výsledek, co mi hodil kamarád, mám, tak si to vyškrtnu. Pak se vyměníme. Háže kamarád, sečtu, zaznačím si. Takže počítáš vždycky příklady, co ti hodí kamarád. Komu se nejdříve podaří vodorovně, svísle anebo do křížku, zvedá smajlíka, mám bingo, já to zaregistruji, hraješ dál. Podařilo se někomu už získat alespoň vyškrtat jedno bingo? Anička má dvě. Tak jenom připomínám, že bingo vznikne, když mám čtyři vodorovně, nebo čtyři svisle, nebo čtyři na uhlopříčku. Tak máte ještě minutku, kdy můžete se pokusit ještě bingo získat. Tak, stop! Zvedne smajlíka zeleného ten, kdo má bingo, alespoň jedno. Zelený smajlík říká, podařilo se mi to. Bingo! Mám bingo, podařilo se mi to. Je nějaká oblast, kterou ty vnímáš jako důležitou a přitom třeba opomíjenou ve vzdělávání nadaných a mimořádně nadaných žáků? Já jsem nad touto otázkou za ní strašně děkuji, protože já jsem tím, jak procházím tím světem nadaných už řadu let, tak pro mě teď právě prvotní se stává ta emocionální a sociální stránka těch dětí, ta jejich psychohygiena. Protože takové to tvrzení, že děti nadané jsou divné, že jejich emoce jsou prapodivné, tak to vůbec není pravda, protože nadaní ve své podstatě mají srdce na dlani. Jejich emoce jsou strašně silné. Oni co prožívají, tak jak to prožívají v tom mozku, v té oblasti kognitivní, tak to tež oni prožívají i v té oblasti sociálně emoční. Takže oni, když něco cítí, tak to prostě cítí naplno a do hloubky. Takže jakákoliv radost je nesmírná radost, jakýkoliv smutek je velký smutek. A vzhledem k tomu, že se nám s dětmi nadanými často pojí takové to negativní vnímání toho světa, protože oni jsou perfekcionalisté a ta oblast citová se spíš převrací do té záporné, protože oni chtějí být ve všem dobří. A vědí, jaké nástrahy na ně čekají. Takže oni se často podceňují a řeší i takové ty problémy té spravedlnosti. Takže často se uzavírají do sebe, vznikají do toho hluboké prostě deprese i to, že naráží na porozumění těch ostatních, že nejsou schopni vnímat ty jejich myšlenky, tak jak oni to vnímají a prezentovat. Ta oblast těch emocí je pro ty děti velice důležitá a aby mohly fungovat a zdravě fungovat ve společnosti, tak musí prostě s těmi svými emocemi a s tím, jak budou komunikovat s ostatními lidmi, se také naučit pracovat. Protože někdy se uvidíte, že u těch dětí je, tak trošku funguje takové až někdy sobectví, ale to jenom z toho důvodu, že oni nejsou schopni se stotožnit s názorem třeba někoho jiného a neradi opouští prostě ty svoje myšlenky. A jaký je nějaký konkrétní nástroj, návod na to, co s tím a jak je přivést od toho sobectví k tomu, aby byli ochotní být součástí té společnosti a byli ochotní dávat? Mám prvňáčky, takže se hodně na to soustředím, že využíváme takzvaných relaxačních chvílek. To je vlastně takový první počátek, kdy s dětmi se nejdříve učíme pracovat s dechem, povídáme si, vyprávíme si relaxační pohádky, zařazujeme relaxační chvílky a ono to postupně vlastně až dospěje k mindfulness, což je vlastně dneska téma, o kterém se hodně a hodně hovoří. Je to téma všímavosti, téma všímací svých pocitů, umět na ně zareagovat, neulpívat na tom špatném, ale žít tou myšlenkou právě a teď. Protože my si, když si na to podíváme, tak my většinou žijeme to, co bylo, nebo to, co bude, ale tou přítomností, tak jak se cítím právě teď, abych se uvolnil, abych vypráznil svou mysl, odpočnul si a mohl dál pracovat, tak s tím neumí pracovat ani mi učitelé. Tak a já vás dnes, děti, pozvu na výlet. Budeš ven.
Dej si ruce podél těla nebo do klína. Už jsem tu jenom já a můj dech. Představ si, že letíš na létajícím koberci do dalekých zemí. Jakou má ten koberec barvu? Vidíš ty barvy? Představuj si to nejkrásnější místo na světě, kam bys chtěl právě teď přiletět. Tvůj koberec tě tam vezme. Chci, aby si byl právě teď šťastný, protože jsi na místě, kde jsi vždycky chtěl být a máš přání tam být právě teď. To je krása, to je štěstí. Cítím, jak mě hřeje. Zbývá posledních 10 vteřin našeho letu. Loučím se, koberec se otáčí a já se vracím zpátky. Jsem zpátky ve škole na našem koberci a já bych strašně ráda věděla, v který moment se cítil šťastný, na jakou cestu ses vydal. Jedna byla pau a potom jsem byla ještě u rybníka, kde plavaly rybky. A víš, co mě teď hrozně zajímá, proč jsi vybrala tu poušť? Protože mě tam lákalo to teplo a slunce. Tak děkuji. Jaký by měl podle tebe být učitel, který vzdělává nadané žáky? Musí být sám nadaným, to znamená diagnostikovaným nadaným nebo mimořádně nadaným, mít tuhle zkušenost? Pokud budu mluvit sama za sebe, tak já jsem vždycky měla, když na střední škole jsem prošla nějakými testy, které vyšly velice, velice dobře. Ale od té doby, čím jsem byla starší, jsem měla větší a větší obavy, protože už jsem si viděla, co se stane, co když neuspějí, co když nebudu to nadaná. A to je zrovna, když jsem si měla prostě dát tu relaxační chvilku toho mindfulness a zbavit se tady těch obav, možná úplně zbytečných, ale myslím si, že kdo chce pracovat s nadanými dětmi, že musí především to načíst a načít to tak, aby těm dětem rozuměl. Aby se na ně díval jako na děti, ale jako na děti trošku jiné než děti. Aby se stali, prostě dokázal proniknout do těch jejich duší. A to je to nejdůležitější, co si myslím, že v tento moment je pro učitele důležité. Pochopit ten jejich způsob myšlení, pochopit ty jejich projevy. Že to, jak se na nás tváří, jak nás koukají, že to není nějaký způsob toho, že si nás neváží. Ta neurofyziologie toho mozku pracuje těch dětí úplně jinak. Takže já to musím pochopit. Mě k tomu opravdu pomohly ta přímá setkání s těma dětma, když jsem je viděla opravdu mimo tu školu. To bylo prostě to zásadní, kdy potom já jsem si to pospojovala a když to dítě mě prostě v té škole, v té třídě zlobilo, bylo nepozorné, otravné, odmlouvalo, tak jsem si to tak nějak řekla, a jak by to mohlo fungovat prostě jinak. Opravdu vyhovuje mu to prostředí, vyhovují mu ty otázky, ten styl mé práce, nejde tam udělat něco jinak, dělám všechno pro to, aby to dítě bylo spokojené. Což by neplatilo pouze o dětech nadaných a mimořádně nadaných, ale o každém tom dítěti, na které pedagogicky působíme. Tak. Takže když to zhrnu komplexně, tak vidíme diferencované úkoly, vidíme sebehodnocení, vidíme práci s cíly a víceméně vidíme i nějaké formativní hodnocení, kdy tam má vklad učitel a je průvodcem pro toho žáka na jeho vlastním růstu. Je to tak? Je to tak, ale opravdu si uvědomte, že jsme na počátku první třídy a taková rada všem učitelům, kdo na to bude koukat, tak jak začnete v první třídě, jaké cíle si vytyčíte, tak tam vám ty děti, když se vám podaří, že tu třídu vedete až do páté třídy, tak potom zažijete to krásné wow, budete v té fázi flow, že se vám něco podařilo, ale opravdu musíte mít tu vizi a musíte být šťastní z každého toho úspěchu, co to dítě má.
Pozvali jsme si dva tvoje bývalé páťáčky, kluky, kteří zůstali na této škole a nyní navštěvují šestý ročník matematickou třídu, takže uvidíme, jak zhodnotí svou dráhu pod tvými křídly. Tak co, kluci, jak vzpomínáte na léta strávená tady se mnou ve třídě? Moc dobře. Hlavně vzpomínám na třeba spolužáky, který jsem třeba ani už od, jak se tomu říká, od té konce školního roku neviděla. A třeba i na žovku, kterou jsem prostě neviděl od čtvrtý třídy, protože odjela do Ameriky. Je pro vás vzdělání, kluci, důležité? Ano. No tak vzdělání je samozřejmě důležité, protože bez toho bychom se prostě v životě neobešli. Hraje důležitou roli, ano. Ano, Honza. A máte už teďka, kluci, představu, čím byste chtěli v životě být? Máme. Já bych asi chtěl být učitelem, asi taky na druhém stupni základních škol, tam, kde jsme třeba teďka my. A pokud by nevyšel být učitelem, tak by se mi líbilo být vědcem, protože mě právě že baví jakoby ty přírodní vědy, fyzika, přírodopis a tak. Uh-huh. A proč zrovna učitelem, Honzo? No, protože mě baví vysvětlovat něco jiným. Já bych začal tím, že prostě po vysoké škole by jsem si prostě tak řekl, protože já bych chtěl ideálně něco změnit, takže že by jsem prostě šel do politiky a mohl tím něco změnit. Třeba být tady prezidentem, proč ne, protože to je důležité, tam jako se dá změnit hodně věcí. A i Honzovi bych chtěl jakože přispět na nějaký ten výzkum a tak, protože výzkum je důležitý, my jako lidstvo se musíme posouvat dál a dál. No a ohledně i třeba vesmíru, protože to je taky věc, která je neprozkoumaná lidského těla, léčení rakoviny a tak dále a tak dále. Ale pořád musíme vědět, kdy přestat, abychom nedopadli jako v RUR. No ano. No a ještě bych chtěl být taky třeba těsně před důchodem bych chtěl být učitel, protože mě baví vysvětlování, byl bych už takový ještě významnější, tak jak už Honza říkal, tak asi na druhém stupni spíš, protože tam se to víceméně takové oborové, takže bych chtěl třeba užít matematiku, zeměpis a dějepis, protože to mě prostě baví, tak proč ne? Když to tak jako zhodnotíš na základě tvé dlouholeté zkušenosti s prací s žáky nadanými a mimořádně nadanými, je něco, co by se mělo nastavit jako systémové opatření, co by mohlo školám a vlastně potažmo jednotlivým žákům pomoci? Když bych měla odpovědět úplně jednoduše, tak ať platí ta stejná systémová opatření, která platí pro ostatní děti, které mají výukové problémy nebo problémy třeba s chováním, tak ať ta stejná opatření platí pro děti nadané a šikovné. A už vůbec, když se řekne slovo inkluze, tak já si neustále kladu otázku, jak je možné zažívat inkluzi, ale opravdovou inkluzi ve třídách, kde máme 24 a více dětí. Máme tam děti různého spektra, celou Gaussovu křivku. Učitel je tam bez asistenta. Jedna skupina potřebuje vaši velkou pomoc. Další skupina to zvládá. A skupina šikovných nadaných dětí to prakticky musí zvládnout sami. Ten učitel prostě nemá šanci se jim věnovat. Takže tyto děti obvykle končí někde. Děti, pracujte si, dělejte si něco, co vás baví. Ale tady postrádám jeden moment. Ty děti jsou pořád děti a i když jsou nadané, oni to chtějí prezentovat. Oni s vámi chtějí o tom diskutovat, chtějí vám to říct a potřebují úplně stejnou pomoc, jak ty děti, které mají ty problémy jiné.